Dobrý den, já jsem Alex a dnes vám ukážu, jak snadno nainstalovat umyvadlovou baterii Grohe QuickFix, vybavenou řetízkem na příkladu baterie Grohe Start. Zní to složitě, ale není. Důležitá poznámka předem. Tento postup se vztahuje také k mnoha dalším modelům s řetízkem. I když váš model vypadá úplně jinak. A ještě jedna věc. Samozřejmě byste měli vypnout vodu před zahájením instalace. Nejprve zkontrolujme, co je v krabici. Samozřejmě nahlédněte také do přiložené instalační příručky. Naskenováním QR kódu získáte další důležité informace a nakonec i instalační video. Pro instalaci nové vodovodní baterie potřebujete pouze tento instalační nástroj, 3 v jednom a špičaté kleště. Pojďme se do toho pustit. Nejdříve protáhněte řetízek příslušným otvorem ze spodu. Řetízek se používá k udržení protizávaží na jedné a vypouštěcí zátky na druhé straně. Pro montáž vypouštěcí zátky musíte tento držák nejprve opatrně ohnout. Poté protáhněte otevřenou část přes držák zátky a znovu je ohněte dohromady. Poté musíte na hadice nasunout toto černé těsnění, aby mezi baterií neprotékala voda a později do umyvadla. Zde je třeba dávat pozor na správné zarovnání. Límec, těsnění, musí směřovat dolů, protože se jim později baterie upevní v otvoru umyvadla. Zajistěte, aby zakrýval otvor pro baterii. Opatrně vložte. A je hotovo. Nyní si připravte tento šroub. V gumovém držáku jsou malé výstupky, které zabraňují zapadnutí do doby, než bude upevňovací matice našroubována na šroubu. Pak ji celou posuňte pod umyvadlo nad upevňovací šroub gumovým držákem směrem nahoru. Jednoduše utáhněte rukou a pak utáhněte pomocí nástroje 3 v jednom, dokud nebude baterie pevně držet. Dávejte však pozor, neutahujte ji příliš silně. Dále je řada na flexibilních připojovacích hadicích. Ty již mají integrované těsnění, ale lze je snadno připojit přímo k rohovým ventilům. Pravá hadice je vždy určena pro studenou vodu a rovněž se připojuje k pravému rohovému ventilu. Levá hadice je určena pro horkou vodu a přichází do levého rohového ventilu. Šroubový spoj jednoduše umístíte na závit a ručně ji utáhněte, až se zastaví na závitu rohového ventilu. Pak jej pevně utáhněte pomocí instalačního nástroje 3 v jednom, dokud není spojení pevné. Dbejte na to, aby se hadice neskroutily nebo neohly. Hadice je nejlepší během utahování přidržovat rukou nebo vhodným nástrojem. Pomalu otevřete rohové ventily a zkontrolujte, zda vše těsní. Tady je malý tip. Nejprve otočte rohové ventily úplně doleva a pak zpět o půl nebo čtvrt otáčky. Ventily se pak budou v budoucnu snadněji ovládat. Nakonec nechte do umyvadla natéct trochu vody, abyste zkontrolovali, zda je vše v pořádku. Dokázali jsme to. To bylo rychlé a snadné, že?